Takže ahoj, vítám vás u svého dalšího videa, kde si ukážeme, jak správně bandážovat koně. Může být x způsobů, ale tohle je ten, který používám já. Takže jdeme na to. Takže jedním z nejdůležitějších aspektů je, aby nohy koně byly čisté, protože když mu na to dáte ty bandáže, tak akorát se to zapaří. Nesmí být mokré ani bahnité. Já použiju svoji čistící rukavici. Spousta z vás si myslelo, že čistím koně jenom rukavicí. Je to takové rukavicové hřbílko. Opravdu se ujistím, že noha je čistá. Já vám ukážu, jak bandážuju s podložkama. Můžete bandážovat i bez podložek. Takže podložka. Vemu si podložku, bandáž, mám narolovanou, dám přesně do prostřed, mezi tím mi kůň odejde, přiložím na nohu tímto způsobem a ujistím se, že nikde nemám žádné schrbeniny. Vemu bendy, limerku. Takže a pojedeme. Dvakrát zde, po půlkách dolů. A nahoru. A je to. S podložkama odlepíme, vezmeme suchý zip, přilepíme tímto způsobem. Buď to můžeme rolovat přímo z nohy, anebo já bych si to sundala a udělala mimo nohu. Teď to uděláme bez podložky. Co mi to shrbilo. Po půlkách hezky. Můžeme zajet i níž, obmotat a zase nahoru po půlkách. Nebo ve tři čtvrtě, to je jedno, jak vám to vychází. A jsme tam. Jo, tráva je přednější. A tady máme nadanou bandáž. Bandáže jsou dobré pro ochranu, aby se někde neškrábly, nebo když špatně šlápnou, nebo aby se neodřely. Můžete to ještě doplnit třeba zvonama. Hlavně si opravdu dávejte bacha, abyste tam něco nepřebandážovali. Nedělám to moc silně, je to spíš takový pokládání. Nic neškrtím a nesmí to být zase moc volný. Takže takhle, teď si ukážeme, jak bandáže namotat. Tak, bandáž rozmotáme. Vezmeme zip do ruličky. Snažíme se trefit. Tada. Můžete si to třeba něco opřít. Srolujeme, co nejvíc to půjde. Ujišťujeme se, že je to stejně. A vždycky tím zipem jakoby dovnitř. A je to. Někomu třeba pomáhá, když si to opře vozek. Takže snad jsem vám pomohla. Můžete si to vyzkoušet doma na nečisto. Třeba, že si to uděláte okolo nohy. A nebo někomu okolo nohy, než to budete dělat na koně, protože ne každý kůň je trpělivý a buďte opatrný, aby vás kůň nekol, protože když budete před ním, tak to nemusí být zrovna nejbezpečnější pozice, jo, dělá se to většinou ze strany. Já si před svoje koně stoupnu, ale nedoporučoval, abych to
Tak jo, tak snad vám tohle video pomůže a budu se těšit u dalších videí.